Takže ahoj přátelé, jsem Zbindia, Zbyněk Naruby. Nacházím se v Janově, u Litvínova. Už jsem tady točil asi dvakrát, ale pořád mě to nepřestává udivovat. Prostě fascinující. Dva paneláky už tu zbourali, vybydlené, vyrabované, ale stále jich je tu asi 8 opuštěných, obrovských. Prostě si připadáte jako ve válečné zóně. Já nevím, jestli jsem něco podobného někdy viděl. Každopádně do nějakého paneláku zalezu, abych vám ukázal, jak to asi vypadá. Nebudu prolízat všechny, protože víceméně vypadají stejně. Takže jdeme na to. Musím dávat pozor. Všude jsou střepy. Přátelé, když sem vkročíte, máte divný pocit. Divný pocit z toho, co naleznete, kdo vás může překvapit, hlavně jak to asi vypadá. Teď jsem asi ve čtvrtém patře vstupu do jednoho z bytů. Víceméně, jak jsem říkal, to vypadá všude stejně. Bordel. Šílený bordel. Vše je rozsekané. Víte? Je až fascinující, když se zamyslíte nad tím, že ještě nedávno tady bydlili lidé. A lidé jako jsme my a co s tím dokázali udělat. To je prostě šílený. Jsem v posledním patře. Asi osmička, nevím. Ale já pokud tam vylezu, tak vám ukážu záběr ze střechy, abyste viděli kousek Janova z výšky. Tak snad to udrží Zbindiu. Takže to je takový pohled ze střechy jednoho z paneláků. Nejdu vidět všechny odtud, protože jsou zastíněny těmi vyššími. Ale takhle nějak to vypadá. A tamhle dole probíhá demolice dalšího, spíš zbytku. To je fascinující. Vidíte, že před pár lety se tím dopadlo konstrukci. Střecha se rozdělala, ale už se nikdy nedodělala. Je to škoda, kolik peněz se tady vyhodilo. Tamhle další panelák známý, taktéž vybydlený a zdevastovaný. Moje reakce jsou nepopsatelné. Jdu do dalšího domu. Jenom těm holubům je to asi jedno. Přátelé, já vůbec nevím, jestli se mi chce ironicky smát, nebo jestli mám brečet, nebo se rozčilovat. Některé domy se postupně vyklízejí. To jistě vidíte. Ale některé vypadají opravdu hrozostrašně. Podívejte se. A ten bordel. Tady se to pravděpodobně vyhazuje ven. A nastane asi taky demolice. Žebřík, další výlez na střechu. To je ta demolice, jak jsem ukazoval již před chvílí. Co tady bude, to ukáže čas. A další panelák. Vybydlený. Víte, chvílema se cítím, jako kdybych byl v nějaké válečné zóně. Jako když koukám na tu vybombardovanou Ukrajinu, tak mi to připadá, jako kdybych tam byl. Neuvěřitelný. Tamhle v dálce je chemička litvinovská.
prázdné sídliště. Tak snad jednou zase bude. Tak přátelé, jaký z toho máte pocity vy? Napište mi to do komentářů. Budu rád. Vítá tady bordel. Víte, vím, že hodně lidí to odsoudí. Ale já jsem chtěl říct, nejsou všichni lidi stejní. Nejsou všichni bordeláři. Potkal jsem třeba teďka příjemného chlapíka, pokecal jsem s ním, protože mě sleduje. A někteří lidi jsou prostě v pohodě, hodně v pohodě. A líbí se jim, co dělám, že točím tyhle videa a že na to poukazuji. A budu poukazovat dál, budu točit dál. Budu točit svět na ruby, abyste viděli, jak to vypadá na té druhé straně. Budu točit bezdomovce a další věci. A doufám, že se budete koukat na můj kanál Zbyněk na ruby. Dejte like, pokud se video líbilo, nezapomeňte na ten komentář. A těšte se na další videa. A jak jsem vám slíbil, tak brzy bude video v Albánii. Protože si myslím, že je to hodně zajímavá země, která má co nabídnout. A myslím si, že je tam i co točit. Takže těším se na vás. Ale myslím si, že mezi tím stihnu ještě nějaké video s bezdomovcemi. Bezdomovcema? Tak jo, mám vás rád. Váš Zbyňa. Ahoj.